Jak vidíte sami, je to totální ruina, ten barák tady ten. Je tu někdo se mnou? A tohle bylo co jako? Lidi, jdu se pojít na další barák, na další ruinu. Tak snad nás někdo nevyhodí. Vidíme. Je to totálně... Jak se vlastně vstalo ten barák tam za mnou. Jdem se podívat a uvidíme. Pojďme tu dopředu, jo, tu kameru. Jdeme teďka na další průzkum lidi, jo, takže se podíváme na další zvláštní ruinu, barák. Je to další taková ruina. Barák. Tamhle. Jdeme na to, jdeme se tam podívat. Zatáž někdo tady neslyšede. Na zvláštní místo. Oh. Vypadá ale hrozně stavu tady, tyjo. Že nás někdo nevyhodí. Jak vidíte sami. Je to totální ruina, ten barák tady ten. Jsme byli opatrný, opa, že nás tady jenom nevyhodí, no. Ale to vypadá... Víte, kukul. Je to totální ruina. Uvidíme, proč se tam nenápadně povídí. Podívat, doufám, že nás někdo nevyhodí, jo. Ale to je totálně ruina lidi, jo, ten barák. Víte sami za mnou. Snad nás někdo nevyhodí, no, jako nikdo tady není. Se tam tam podívat nenápadně a uvidíme. Jako rozhodně je to možná nějaký bezdomovec. Nevypadá jako, že by tady někdo chodil, nebo že by tady někdo kratovil. No, podívat. Se nenápadně podívat. Víte za mnou, jo. Nevím, co to je za dům, nevím, jestli tady to někomu patří, ale nevypadá. Já to hodně dopředu, jo. Je sami vidíte, no. Podívám, co je tady, hle, to taky. No, tady nic, tady jsou spory, ale nechci moc na sebe upozorňovat. Smáně zkusíme K2 metr, jestli nám tady něco ukáže. Mám ho zaplejet, uvidíme. To je nějaký zvuk, ale to je nesmyslné. Je tu někdo se mnou? Je tu někdo, kdo by si se mnou chtěl promluvit? Můžu zablikat?
Jo, sami vidíte, že K2 metr nereaguje všude, jo. Když není aktivita, přítomnost aktivity. Ale teď to bliklo. Je tu někdo, kdo by si se mnou chtěl promluvit? A tohle bylo co jako? Ale něco tu je. Já jsem slyšel za sebou jakoby kroky. Jsi tu se mnou, můžeš promluvit ještě znova? Tady aktivita je. Jde to tady zevnitř. Měli tady v těch místech byla ta aktivita, co jsem necítil. Já nevím, tyhle. No, tak tady se to nepropadne určitě. Sám, jakým stavu to je, ale nechci, aby mě moc viděli auto, je to právě u silnice, takhle ten barák. No já bych řekl, že tady aktivita je. Trošku. Co? Já slyším kroky tady, ale tady není možný, tady nikdo není. Jsi tu se mnou, tak se projde na tenhle přístroj, zablikej. Projev se na tenhle přístroj. No. Umřel jsi tady? Umřel jsi tady? Ale lidi, asi radši to balím. Kdybyste měli zájem, abyste tady vyšetřovali v noci s Foxy, tak mi to dejte do komentáře vědět a my tady vyšetřovat v noci budeme. Ne, tady byste klidně mohli, no. Jak vidíte sami, jo, jak to tady vypadá. Ale dobrý lidi. Jako vypadá to, že ten barák je opuštěný. Jako myslím si, že určitě by se tady v noci vyšetřovat dalo. Dejte mi to do komentáře a my tady vyšetřovat budem. Já to teďka balím a jdu. Jako slyšel jsem tady nějaký kroky, jo. Což jako je nemožný, tady fakt se mnou nikdo není, jo. Fakt si dneska se mnou není, já se chodím tak na takovýhle průzkumy sám. No, je to velmi zvláštní místo. Divný je to, no, prostě. Je to opuštěný, starý. Tady v Rysku jsou hodně starý baráky, takovýhle, no. Já ne. Nechci moc, aby mě viděli lidi, no. Já se ještě podívám tady takhle dolů. Šílený barák. Šílený místo. Já jsem vám chtěl udělat fotku, no. No nic, lidi, radši jdeme pryč. Je to hned u silnice, je den. Přesto nevím, komu to patří, může to někomu patřit, ale cedule tady taková zákaz není samozřejmě, no, ale i přesto. Radši to zapadím a jdeme. Ale lidi, já se s váma pro dnešek loučím, mějte se hezky. Jak jsem říkal, když budete mít zájem, jak dům čarodějnice, jak tenhle dům, není problém tady s Foxy v noci vyšetřovat, dejte mi to do komentáře. Co je dobrý paradox, že jsem tady v tom baráku byl chvilku a slyšel jsem tam kroky. No, co se týče K2 metr, něco málo, ale velmi zajímavá. Tady je velmi pro mě zajímavý průzkum a pro vás si myslím, že určitě taky. Takže já se pro dnešek s váma loučím. A mějte se hezky, čau, Joe. Ale já jsem tady ještě jednou, já jsem ještě něco objevil. Objevil jsem tady za mnou. To jsou přímo desky. Tady se dávají na náhrobní kameny. Já jsem tady na mapách našel, že by se tady nedaleko mělo nacházet kdysi funeral house. Ale jestli je to ono, jestli to je zrovna tohle místo, no, tak jo, vidíte jo, samý mramor jako jo, ale to pochybuji jako v tomhle baráku, že by se tady dalo ten mramor. Třeba jestli to je ten funeral house, tak to teda super. Tak jo, hele, to je jenom to k tomu.
dejte to do komentáře a budeme tady vyšetřovat. Mějte se, čau. Teď můžete vidět pohled vlastně na bývalý pohřební dům. Samozřejmě, že je to hodně starý dům už. Sami vidíte, jo. Tady je cesta vlastně vstupní, kde ty nebožtíky zřejmě dávali dolů někde.